Čus, vítám tě opět u dalšího My Movie Top. Sice po trošku delší době, ale neměl jsem úplně čas se dívat na filmy. Každopádně teďka začíná letní sezóna a v létě jde do kin spoustu nových superfilmů. Tentokrát jsem byl na filmu Tiché místo, den první. Kdyby někdo nevěděl, tak je to prequel těch dvou hlavních filmů, které byly natočeny, myslím, 2015 a 18, nejsem si jistý. Film tudíž pojednává o něčem, v čem jsme viděli v druhém díle, ale jenom tak jakože kousíček, a rozdělává to do celovečerního filmu. Upřímně jsem si myslel, že když už jsme v tom druhém hlavním filmu viděli jakoby nástřel, co se stalo, jak tam ti mimozemšťany přišli a tak, takže se to tady v tomhle filmu trošičku rozvede. Ne, nestalo se tak. Jsme v té stejné časové linii, akorát sledujeme prostě jiný příběh. A mě to trošku mrzí, protože zrovna tenhle film má perfektní myšlenku. Má myšlenku mimozemšťanů, který nevidí. Jo, v tomhle filmu to není zmíněný, ale oni nevidí. Oni mají perfektní sluch. A oni se prakticky řídí sluchem. A přes ten sluch dokážou prakticky vidět. Film za mě osobně je vynikající. Že se prostě, jak jsem říkal, nepokračovalo s tou myšlenkou. Já jsem měl očekávání, že se dozvíme třeba něco víc, co jsme se v těch dvou hlavních filmech nedozvěděli. Že to by bylo takový perfektní obohacení fanouška. Ale to se bohužel nestalo. Ale na druhou stranu, co musím hodně pochválit, je práce s kamerou a se zvukem. Až uvidíte ten film v kinech, pokud na něho půjdete, tak ty kamerové shoty a kamerové styly a věci, které tam jsou použity, na ten film se hrozně dobře koukalo. Proto bych filmu dal 8 bodů z 10. Já si myslím, že víc ani méně si nezaslouží, protože dalo se do toho nějaký úsilí, mohlo se dát víc, ale ten film, jaký je prostě perfektní. Za mě celý film tak nějak kazí logika. Je to takový, když si představíte logiku v GTAčku, tak je to něco na ten styl. Začneme první věcí. Helikoptéry, které lítají nad městem a upozorňují, aby se měli schovat a mají takový obrovský megafony, tak vysvětlete mě, jak ty helikoptéry přistávají a vzlítají. Dobrý, je tady vysvětlení, že můžou být nějaký plošiny na moři nebo něco takového, ale pořád jako nemyslím si. To je jediná varianta, která mě napadá, ale není to tam dál rozvinutá. Když nad tím nepřemýšlíte, je to prostě první hovadina, která tam aspoň nějak mohla být vysvětlena. Absolutně se nerespektuje ten fakt, že je dráždí zvuk. Mám takový pocit, že během toho filmu na to ten režisér a producenti trošku jako kašlali a bylo to tak, jak jim se to hodilo do scénáře. Pak vidíme třeba scénu na ulici, kde hoří kanál. Neptejte se mě, proč hoří kanál. A je tam slyšet zvuk. Všude kolem je ticho. Ale nikde nikdo prostě. V pohodě, jako... Nevím prostě. To stejný potom, jak tam byla taková ta mega perfektní scéna, která se potom úplně zkazila, ale to je jedno. Kde vlastně obrovský houf lidí jde přes ty ulice, které jsou rozbombardované a to se mi hrozně líbilo. No ale, že jo, a tam se pak strhne jako krvavá zabíječka a jako prostě ničí se tam, auta tam skáčou a akce byla prostě perfektní. Potom oni zalezou do úkrytu a potom vylezou a začnou dělat bordel, ale nikde nikdo. Jak to funguje? Nevím. Taky jsem si třeba myslel, že zjistíme jak nebo odkud ti alieni přiletěli, ale to nám bohužel film prostě neříká a je to nevyužitý potenciál, protože já jsem si říkal, kámo, to bych chtěl jako fakt natočit další film a jo, vida, on tady je, ale není v něm to, co jsem chtěl, ale jakoby pořád je tam perfektní příběhová linka. Tak, abych furt nekritizoval, tak si teďka řekneme nějaký pozitiva a že jich první, který musím vážně ocenit, jsou jumpscare. Jakože
prvních 2 filmech byly vynikající, ale tady nad nima někdo fakt přemýšlel. Já jsem ještě v životě víc nedostal nečekaných jumpscareů, než tady v tomhle filmu. Vy prostě máte poklidnou scénu a jenom boom, jumpscare a hnedka se jde do akce. To se mi na tom filmu hrozně líbí a škoda, že takových filmů není víc, protože v klasickém hororu je to, že nevím, dám příklad z Itka. Prostě hele, jdeme teďka do baráku, a stupňuje hudbička a všichni čekáme, že bude něco. Ale tady ne, tady je to perfektně vymyšlené. Každopádně pak bych chtěl pochválit i konec, který je hezký. Je to zakončení, který jsem tak nějak čekal, ale celý film jsem si prostě říkal, kamo, jak to skončí, však jako, co? A fakt jsem doufal, že tam bude nějaká podtitulková scéna, která vysvětlí aspoň něco, nebo nevím. Hele, film je dobrý a má cenu se jít na něho podívat, i když jste neviděli ty 2 předchozí filmy, ale je tam prostě spoustu věcí, které mohly být lepší, no. Ale co se dá dělat? Tak, toto bylo My Movie Top na film Tiché místo, den první. A pokud i vy byste chtěli slyšet nějakou moji reakci na nějaký váš film, tak určitě můžete tady někde napsat. Já budu velice rád, podívám se na něho a do dalšího My Movie Topu se zatím mějte. Čus.